Hej, čau lidi, dneska mám dobrý den, dneska vám ukážu, jak mám tancovat, hej. Hej, čau lidi, dneska mám dobrý den, dneska vám ukážu, jak mám tancovat, hej. Patriku, No, ta učilka je nějak tlustá. to jo. Má velký špeky. Kdo chce zmlátit Fiziho? Okamžitě mi řekněte, kdo mi sežral kočku. To byl on, ne já. Měli bychom ho zmlátit.